Čau, tady je Mark Vila, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme Granny, ale nebudem se snažit zdrhnout, ale budem se s ní budem si s ní hrát na honěnou. Že budem před ní prostě utíkat a ona nás bude honit. Ale takže hele, vezmeme vázu, schodíme obrazy, cink cink, jdeme sem. A ona se nás tu skutečně prostě nevšimne. Babi, halo. A babuška je tu. Pojď, babi. Vidíte, ona je fakt úplně strašně. Ona je strašně strašně pomalá je. Takže ona i kdyby chtěla, tak nás prostě nechytí. A kolem stolu s babičkou. Ne, kolem toho ne, protože... Pojď sem, babi. Jdi. Ty vole! A seknul. Pojď sem. Napad. Piece of pentik na stole. Cože? Pojď, babo. Pojď, babi. To je ale lehoučký. Babi, ahoj. Ne. Lehoučký cvrnk. OK, já si myslím, že to je z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám líbilo. Dej like, odběr a u dalšího videa. Čau.